Každý ví, co je správné. Jo, mami, víš, že táta s tou medicínou bude mít dost velký potíže? 10 let se o tebe nestaral, tak ať teď ukáže, co umí. Pokud jde o teorii. Věděla jsem, že jí pomůžeš. Já bych v životě nedala dohromady tolik peněz. Jaké peníze? V praktickém životě. S trojkou z biologie to neuhrajeme ani na veterinu. Existují přece výjimky. A obzvlášť s rozmazlenou dcerou jdou zásady stranou. Historie to tělocvika. Ne medicína. Ona pije pivo? A rostou po něm prsa, to jste nevěděla? A trable pak nemají konce. Ale se nechtěla tu s námi. Nebýte jí, pane šťastný. Jestli vám jde na nervy, tak já si ji vemu. Samorost. V pondělí ve 20:20 na Joy Family.